hlavně šnekrelí. Ale tak tohle bude jednohubka a pak dáme šneka, víš co? OK, let's go. Mormesile, máš tam prosím tě na TTRku někde v těch růmkách RBRkových, tak tam je normálně připnutý ten instalátor, který dělal Jordan. A to v podstatě jenom stačí nainstalovat. No, nebo když tam pinkneš do chatu na RBR chat, tak někdo ti tam určitě hodí odkaz. Je to úplně jednoduchý. Máš tam instalátor, vybereš si tam, jakým způsobem chceš číst ty hlášky, vybereš si tam, můžeš si tam vybrat i z různých hlasů, takže ty si tam vybereš toho Jacka. A je to úplně easy, mělo by to pak udělat všechno samo. Identity I, our online community is, I would say, very good and very funny and very active, but it's only Czech and Slovak community. No tak let's go, hele, držte mi palce, jdu na to. Není tady, doufám, nějaký průser s gumama nebo něco, koukám, všechno je dry. A žádný pršák tu nevidím, takže asi dobrý. Let's go. Tak staré, děkuju moc za podporu, moc si toho vážím. Jako možná, kdybych si tuhle tu předtím neprojel, tak bych v té první zatáčce normálně skončil, jo? Jak jsem to jel poprvé bez toho Falkového rozpisu, tak přesně tak bych dopadl i v tom Bostrym. Tak jo, let's go, 13 kiláčku, no. Docela dost na začátek. Drž se uprostřed, přes horizont, jo, levá 6, 180. Před, přes horizont, ostrá brzda, jo, pravá 2, dokola, otevírá. Jo, ostrá brzda, levá 1, neřeš. Drž se uprostřed, přes horizont, pravá 4, hodně krátká, na, přes horizont, neřeš, 300. Levá 5, na, přes horizont, neřeš, levá 5. Drž se uprostřed, přes horizont, 100, brzda, jo, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 300. Bacha, kope, jo, strom, pravá 4, drž se vpravo, jo, brzda, pravá 3, utáhne, na, přes horizont, 120, levá 4, 140, ostrá brzda, levá 1, dokola, 350. A moc, no, tohle je přesně ono. Ten, prostě, já to buď přeženu, anebo... To nemá žádný efekt prostě na tom VRCčku, na těch A8čkách prostě si mi to tahá líp za tu určku. Levá 4, hodně krátká, zúží, jo, brzda, pravá 2, hodně krátká, 100. Hodně krátká, levá 5, pravá 6, kopeček, jo, brzda, levá 4, utáhne, dlouhá, zúží, pravá 5, levá 6. Pravá 6, přes horizont,
pravá 4, dlouhá. Levá 4. Levá 4, přes horizont, nezeš, 120. Brzda, pravá 2, nezeš. Je to dobrý, jsem před myšákem. Drž se uprostřed, přes horizont, brzda, pravá 3, hodně krátká, nezeš, do, levá 6. Drž se uprostřed, přes horizont, 140, brzda, levá 2, dlouhá, otevírá, řízí, do, přes horizont, brzda, pravá 2, poloviční. Bacha, pravá 3, nezeš, 150. Levá 5, zúží, bacha, bacha, drž se vpravo, do, brzda, levá 3, dlouhá, vynáší, 350. Oh, okay, thank you, man. Levá mírná. Pravá 6, horizont. Levá 4, přes horizont, bacha, vynáší, 140. Bacha, drž se uprostřed, přes horizont, ostrá brzda, pravá 3, zúží, do, most, váže, levá 5, mosty nemám rád. Do, levá 2, poloviční, do, hodně krátká, pravá 3, přes horizont, nezeš, drž se vpravo, přes horizont, do, pravá 4, nezeš, hodně dlouhá, otevírá, 150, hodně krátká, pravá 3, 100, levá 6, na, horizont, drž se uprostřed, 200. Pravá 5, 200. Ostrá brzda, pravá 2. Drž se uprostřed, přes horizont. Před, přes horizont, ostrá brzda, do, levá 3, zúží, uvnitř pozor, pravá 3, do, levá 5. Kopeček, hodně krátká, pravá 4, bacha, ostrá brzda, levá 1, nezeš, do, pravá 3, dlouhá, nezeš, otevírá, brzda, pravá 2, levá 4, dlouhá, brzda, pravá 2, 100, bacha, drž se vlevo, přes horizont, do, levá 5, do, brzda, levá 4, přes horizont, ostrá brzda, vynáší, levá 1, dlouhá, otevírá, brzda, pravá 1, zúží, do, levá 2, do, bacha, pravá 2, zúží, nezeš, 100, drž se uprostřed, přes horizont, pravá 4, nezeš, zúží, krátká, pravá 4, ostrá brzda, pravá 2, zúží, poloviční, 180. Levá 1, za, barák, do, brzda. To bylo. Byla taková nečekaná vyhazovačka. Utáhne, do, pravá 5. Bacha, bacha. Bez ručky. Pravá 3, utáhne, přes horizont, dlouhá, vidlička pravá, do, levá 4, dlouhá, konec utáhne, do, brzda, zpomal. Pravá 2, do, levá 2. Do, pravá 2. Do, levá 5. Pravá 5. Ostrá brzda, levá 3, váže, pravá 3. Pravá 4. Levá 5. Ostrá brzda, pravá 2, dlouhá, dokola. Drž se uprostřed, přes horizont, do, levá 4, dlouhá. To je na hovno to řazení, do prčic. Levá 4, levá 6. To je jedna z věcí, kterou musím vyřešit. Levá 4, nezeš, brzda, do, levá 3, do cíle. Prostě řadím furt jak na formuli, no.
Dáme to ještě jednou. 49 vteřiny, jo, jako na Falka. To je fakt magor. Tam poslal. Jo, pyžamo. No, pár takových, pyžamo teda nemám, ale... Ty vole, co to je za obrázky na tom, ale... Valdo, Valdo, co z tebe bude? No, tak možná z toho uděláme nějaký merch časem, víš co, Falko. Ty už máš rukavice. Je to mi neříkej, že to Falko prostě tady takhle zaletěl neskutečně. 6-12 jako tyhle. Pak i kdo má cheaty jako tady, jo. Ty vole, 12 vteřin standovi, tady i Jakubovi, ty vole, 8 vteřin skoro. Neskutečný. A tady 16. trouba prostě. Kolika? A už vás to jelo hodně, ty vole, 28. Koukám, kokaň to zapíchnu hned. Radši se, Valdo, nebudu ptát, jak jsi na takovouhle věc přišel. Kdyby se mohl zkazit mé neposkvrněné mládí. Nic, rychlá opravička. Jdeme dále. Falko, já ti věřím, že jednou to vyjde. Jednou se to otočí prostě. Protože to je nějaká flatout RZ tohleto, že jo? Koukám, to je jenom rovinka. Přes horizont, drž se uprostřed, pravá mírná, 300. Já už si nepamatuju, který shooter to byl, doprčit. Levá 3, utáhne 2, přes horizont, drž se uprostřed. Tak to si děláš, prděl. Taková nakopávka. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, pravá 5, dlouhá. Jo, levá 5.
Skok 120. To v hejzlu. Levá mírná. Pravá mírná 180. Drž se uprostřed, přes horizont 80, levá 5, neřeš, přes horizont. Pravá 6, 400. RZ to napletal, to já tady budu brzdit. Aj. Pravá 5, utáhne přes horizont, do brzda, bacha, levá 3, vynáší, no, to nejde, 120. To nejde. Skok. Je to on? Skok. Pravá 5, skok, 100. Tohle to auto nějak plachtí divně. Horizont, pravá 4, neřeš, ostrá brzda. Levá 2, plus, neřeš. Pravá 5, 140. Levá mírná, drž se vlevo, přes horizont, levá 6, neřeš, 100, bacha, opatrně. Myslíš, že jsem ho nevzal, ten kámen úplně napřímo, že jsem ho vzal tak jako spíš pod voskem. Do, kámen, pravá 4, brzda, skok, 180. Tam ne, já to věděl. Levá 4, 160. Drž se uprostřed, skok, přes horizont, drž se vlevo, levá že to auto, to auto v tom vzduchu nějak úplně divně plachtí. Já nevím, jestli to je... Jestli je to tím, jak to mám rozbitý, nebo je to tím setupem, že na to nejsem zvyklý. Ale já nejsem zvyklý, že to auto takhle plachtí ve vzduchu. Teď opravím pěkný prd asi. A on to říkal to. Počkej, on to říkal, až když jsem to projel, jo. Já teď nevím, já teď ani co jsem slyšel. Ale jakoby já jsem ten kámen tam tušil, ale to aero nějaký podělaný mě tam by vyneslo prostě do pryč. To auto hrozně zůstalo jako ve vzduchu. No nic, hele, jako pořád žiju, jo. Není to žádný zázrak, ale pořád žiju, to je to důležitý právě. Uf. Pravá 5, utáhne 4, dlouhá, teď si dej hodně bacha. Pravá 4, váže, levá 3, do. Pravá 4, utáhne, neřeš, levá 5, utáhne 4, do. Brzda, pravá 3, neřeš, levá mírná, pravá mírná. Levá mírná, přes horizont, levá 6, opatrně, brzda, levá 4, poloviční, do, brzda, pravá 2, do. Pravá 4, vynáší, přes horizont, neřeš. Levá 4, 80.
pravá mírná, přes horizont, do, brzda, levá 3, levá 3, váže, pravá 3, hodně krátká, stop. Drž se uprostřed, přes horizont, 180, ostrá brzda, levá 2, přes horizont, pravá 4, utáhne, poloviční, 80. Horizont, brzda, levá 4, neřeš, do, pravá 4, utáhne 3, do, levá 4. Drž se vlevo, přes horizont, do, brzda, pravá 5, do, levá 3, pravá 6, utáhne, levá 4, utáhne 3, levá mírná, pravá 4, přes horizont, do, brzda, levá 3, utáhne 2, přes horizont, 100, brzda, pravá 4, horizont, vynáší. Bacha, pravá 3, ostrá brzda, levá 1, dokola. Levá 4, do, brzda. Pravá 2, poloviční, 120. Pravá 5, dlouhá, 80. Pravá 5, dlouhá, 60. Levá 4, neřeš. Pravá mírná. Levá mírná, klikaté. Levá 6. Brzda, levá 3. Do, levá 5, přes horizont. Teď si dej hodně bacha. Ostrá brzda, odboč. Pravá 2, rozšíří, 120. Levá 5, do, pravá 4, pravá 4, zúží, drž se vpravo, pravá 4, utáhne, neřeš, váže, levá 3, zúží, neřeš, do cíle. Za cílem, dobrý. Jo, takže přední nárazník byl ten kámen úrazu. No. Jenže já to, mě už ta paměť neslouží a já už nevím, jestli ho mám nebo nemám, jak tam člověk nevidí, víš co? A samozřejmě, jakože dává to smysl, že jo. Kola. To je taky ta nová, že jo? 9,7 km. No? Tak jo, ale jdem to dojet, ať dojedeme ten lék aspoň první. Jo, zadní křídlo, to bylo vlastně vidět i u Falka na tom streamu, že jo? Jak Falko ztratil to zadní křídlo. A to auto pak bylo úplně jako neklidný. 3, 2, 1, jeď. Levá 6, 80, pravá 3, 80. Levá 4, zúží, 160. Přes horizont, levá 5, přes horizont, pravá 4, přes horizont, 70, levá 2, 70, pravá 4.
pravá 3, 80. Levá 6, přes horizont, do pravá 3, 60. Pravá 4, 40, přes horizont, 60. Levá 6, dlouhá, rozšíří, bacha. Skok, do pravá 6, stop, levá 4, stop. Skok, do pravá mírná, 300. Skok, 70, levá 4, pravá 5, stop. Skok, do pravá 5, pravá 6, 80, přes horizont, levá 4, pravá 5, přes horizont, do pravá 4, levá mírná, pravá 5, utáhne, přes horizont, do levá 5, 70, pravá 6, přes horizont, 50, levá 5, skok, 50, levá 4, 70, pravá 4, 50, bacha, levá 4, utáhne, přes horizont, 40, pravá 6, do pravý vracák, levá 6. Jo, jo, přesně vím, která to je zatáčka, ale... Pravá 4, už jsem jí viděl u někoho. Přes horizont, 50, levá 6. Levá 4, utáhne, pravá 6. Stop, levá mírná, pravá mírná, 80, pravá 5, do levá 5, stop, pravá mírná, přes horizont, levá mírná, 160, pravá 4, přes horizont, levá 4, pravá 4, utáhne, ty vole, ne, to, jak to, uj. Levá 5, dlouhá, 120. Pravá mírná. Levá 6. Pravá mírná. Levá 5, 160. Levá 2, neřeš, do levá 4. Pravá 6, 250. Pravá 4, dlouhá, stop. Pravá 5, 200. Levá 4, dlouhá. Pravá 5, 200. Pravá 5, levá 5, do. Levá 4, utáhne, 80. Pravá 4, 300. Pravá 4, rozšíří, 120. Drž se vlevo, rovně. Levá 6. No rovně do prčíc. Pravá 6, 80, levá 6, levá 4, 80, levá 3, pravá 4, pravá 6, levá 5, stop, pravá 4, levá 5, dlouhá, stop, pravá 5, utáhne, levá 5, drž se vlevo. Ale kde je cesta? Tady. Pravá 3, 180. Jsem se ztratil na chvilku normálně.
takhle před cílem, jo. Přes horizont, drž se vlevo, bacha, levá tři, cíl. No koukám, že se tam držím kolem toho 16. místa furt. Šestnáctka je mi prostě sluzená teď. No. Opravičky, občerstvení. Která Onin pohyá. Sorry, menší úprava. Musíme ty topězce taky nějak to vyhecovat, aby nehodili streamy, že jo, aby jsme se měli kde přiučit. A třeba to nechtějí ukázat, protože tam mají taky nějaký tajný cheaty, že jo. Třeba lepší než já ještě. Jestli místo ve fast foodu, to je dobrý. Tí konkurenci, co tam teďko jako jezdí, to je dobrý. Tři, dva, jedna, jeď. Drž se uprostřed, přes horizont, skok, drž se uprostřed, levá pět, krátká, levá šest, skok, drž se uprostřed, přes horizont, rovně, brzda, značka, levá šest, dlouhá, utáhne tři, přes horizont, řízí, před, skok, ostrá brzda, levá tři, utáhne, dlouhá, horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda. Pravá tři, utáhne, neřeš, do, brzda, pravá tři, přes horizont, poloviční, do, pravá čtyři, most, levá pět, přes horizont, drž se uprostřed, 120, přes horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda, pravá tři, dlouhá, váže přes horizont, neřeš, do, brzda, levá tři, neřeš, váže, levá tři, otevírá, neřeš, brzda, pravá tři, dlouhá, utáhne, neřeš, přes horizont, do, brzda, levá čtyři, neřeš, pravá čtyři, dlouhá, přes horizont, do, levá čtyři, neřeš, dolík, do, pravá čtyři, přes horizont, zúží, do, hodně krátká, levá tři, pravá šest,
levá mírná, přes horizont, drž se vlevo, 140. Skok, drž se uprostřed, pravá 5, teď si dej hodně bacha, pravá 6, přes skok, zúží, brzda, levá 3, do, pravá 6, do, brzda, levá 2, přes horizont, do, levá 6, dlouhá, přes horizont, levá 5, utáhne 4, dlouhá, do, pravá 4, utáhne 3, krátká, pravá 4, přes horizont, neřeš, levá 5, přes skok, pravá 4, přes horizont, zúží, ostrá brzda, levá 3, kope, do, pravá 5, neřeš, do, levá 4, pravá 4, zúží, levá 4, neřeš, 120, bacha, bacha, pravá 4, přes skok, do, hodně krátká, pravá 4, přes horizont, do, brzda, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 6, dlouhá, utáhne, levá 6, přes horizont, drž se vlevo, pravá 6, dlouhá, levá 6, drž se uprostřed, přes horizont, 100, ostrá brzda, levá 2, poloviční, neřeš, do, hodně krátká, pravá 5, přes horizont, bacha, bacha, do, levá 4, dlouhá, utáhne 3, přes horizont, neřeš, levá 6, váže, přes horizont, do, pravá 5, 150, levá 4, poloviční, do, brzda, pravá 3, utáhne, dlouhá, váže, pravá 3, dlouhá, neřeš, 200. Levá 5, přes horizont, do, pravá 4, utáhne, 140. Levá 6, dlouhá, před, přes horizont, ostrá brzda, do, levá 2, dlouhá, dokola, neřeš, 160. Kopeček, do, pravá 5, dlouhá, utáhne, drž se vpravo, přes horizont, do, hodně krátká, pravá 5, skok, drž se uprostřed, levá 6, utáhne 5, drž se uprostřed, přes horizont, do cíle, levá 4, cíl, uf, tak tohle bylo hodně náročný pro mě. Hodně změn směru a člověk si i zacvičí u toho normálně. Máš pravdu do fíku. Propi streamer, no. To jo. A jo, zapnul jsem to tam trošku, no. Aby to nějak vypadalo. A musím to ještě doladit trochu. Těch věcí tam je, které se tam dají dělat s tím. Zmizel mi chat. A do fíku, díky. Pane bože, to jsem ani to. Já jsem to tam ani nechtěl dávat tohle.
ještě není hotový. Profi streamer bude až za dlouho. Ale děkuju moc. Pak mi to neukazuje tady. Budu to muset ještě trošku vyladit. A já jsem rád, že jsem se prokousal vůbec tím nastavením. To byl taky porod. A nic se neskládejte. Na to si musím tvrdě vydělat. A nebo počkat, až Valdovi dojde. To ne, to jsem nechtěl. Jenže, když si koupím ten kulatý volant, jo, tak to pak nebudete moc chodit na ten stream. A říkat, a nehraje se ti to blbě na tom GT volantu? Neměl bys radši to vyměnit za kulatej, prostě to jako ten chat úplně umře potom. Takže si rozmyslete si, jakoby, co chcete, víš co? Let's go, let's go. Přes horizont, levá dva, most 250. Ježiš, to je tato past. Stůj. Most 250. Pravá 3, nezeš, 120. Ale samozřejmě, že to někdy, někdy to tam jakoby cítím, že prostě jo, třeba takhle prostě potřebuju přehmátnout někde a ono, on není kam, že jo, tady prostě. Prostě tam něco chybí, jo. Taky bych chtěl jakoby třeba jezdit ty auta s tím fakt jakoby reálným poloměrem prostě. Aby když jedu prostě, já nevím, pětku, aby měla prostě 540 a když pojedu nějaký prostě historický auto, který má prostě, já nevím, 900, tak aby to prostě odpovídalo té realitě, že jo. Přes horizont 200. Pravá 4, 80. Pravá 4, utáhne přes horizont, zúží 60, levá 3, do. Levá 4, přes horizont 50, pravá 6, 70. Pravá mírná 70. Levá 6, 100. Levá 5, 140. Pravá 4, přes horizont 50, pravá 4, zúží 60. Pravá 5, skok do levá 4, 50. Pravá mírná 40, přes horizont 80, přes horizont do pravá 5, 80, levá 3, nezeš 70, pravá 5, dlouhá 60, drž se uprostřed, přes horizont 80, levá 4, utáhne, zúží, pravá 5, 50, levá 3, přes horizont 30, pravá 4, dlouhá. Alkovole tady, no, překáží zrovna, když jsem si chtěl tady trošku ulevit. Pravá 4, dlouhá. Hrozný. Přes horizont, do, levá
5, utáhne, bacha, 30, levá 4, utáhne, přes horizont, nezeš, 50, pravý vracák, nezeš, zúží, levá 3. Ale ne. To si děláš prdel, že mě to tady uvězní. Já bych dal malým odstoupit teď. Cíl. Až budeš mít kola, teď budeme do tebe říct, že nemáš háčko, no. Tak to bude další achievement. No. Uvidíme, hoši, všechno bude. Ruda, čus. Jak to jde? Takhle při sobotním odpolední. A ku podivu jsem pořád 16. Ohle, kde je klasika, že jo, tady. Bourám stromy. Tak je pokálen, tak hlavně se z toho nepokálet. Mám dneska v plánu zajet asi 1000 km, pokud u toho neusnu nebo neumřu. Takže dneska to bude asi jako dlouhý program. Ale musím říct, že ty nový RZ-ty se mi jako fakt líbí, že to vypadá fakt pěkně. Tři, dva, jedna, jeď. Ostrá brzda, horizont, do, bacha, pravá, a to je tohle vlastně. Nezeš, dlouhá, utáhne. Nazdar, Falko. Levá tři, utáhne, poloviční. Skok, do, pravá tři, nezeš. Levá šest, přes horizont, do, pravá tři. Skok. Levá 6, horizont, stop, pravá 5, přes horizont, levá 5, dlouhá, konec utáhne, 160, bacha, pravá 3, dlouhá, otevírá, do, brzda, pravá 2, pomalu, 200, levá 5, horizont, do, levá 3, dlouhá. Pravá 3, řízni. Levá 3, řízni, horizont, zúží, do, bacha, kámen, v, pravá, hodně krátká, pravá 4, levá 6, kámen. Do, pravá 3, řízni, levá 6, dlouhá. Skok, rovně, levá 6. Pravá 6, přes horizont, pravá 6, přes skok. Levá 5, dlouhá, řízni, brzda. Retarder zleva. Pravá 4, utáhne 2, přes horizont, levá 5. Pravá 6, levá 6,
přes horizont, brzda, levá 3, utáhne, do, levá 2, přes horizont. Pravá 4, zúží, do, těsný, levá 3, těsný. Dlouhá. Pravá 6, přes horizont, do, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, přes horizont, pravá 4, do, levá 3, řízní, levá 4, řízní, bacha, levá 3, utáhne, zúží, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, přes horizont, do, pravá 5, levá 4, přes horizont, levá 3, řízní, do, pravá 5, dlouhá, utáhne, zúží, do, levá 6, pravá 6, levá 5, bacha, bacha, levá 4, do, ostrá brzda, levá 1, přes ručku, pravá 3, bacha. Co to říkáš? Do, levá 4, přes horizont, brzda, do, pravá 3, pravá 4, řízní, levá 4, přes skok. Cíl, dáme to ještě jednou. To je devítka, pěkný. Bych mohl poskočit aspoň o místečko. Martine, čau čau. Tak co, jak jsi jezdil? Jsem koukal, že jsi tam něco měl rozjetýho. Not bad. No vidíš, poskok na 15. místo. Dneska nic moc. Nevadí. Já už jsem to taky tady hezky pobubral na tom fast foodu. Ale nemáme serko, to je důležitý. Ano, Ruda, dneska zřejmě stream do nočních hodin. Ostatně já většinou jako streamuju do nočních hodin, akorát, že dneska jsem začal o pár hodin dřív, no. Snad to teda vydržím, no. Je tam Fintelem. Jestli Martin založil rally a není tam Fintele, tak to není Martin. Brzda, levá 4, utáhne 3, pravá mírná, 350. Bacha, přes horizont, drž se uprostřed, brzda, pravá 5, dlouhá, zúží. Levá 5. Brzda, levá 5, neřeš, utáhne 4, 160. Přes horizont, drž se uprostřed, brzda, levá 4, dlouhá. Do, pravá 4, dlouhá, do, levá 4, utáhne 3. Do, ostrá brzda, pravá 3, do. Pravá 4, utáhne. Brzda, levá 4, utáhne 3, 250. Levá 4, dlouhá, do, pravá 5, hodně krátká, 140.
levá 6. Pravá 4, Nezeš, do, levá Mírná. Přes horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda, do, levá 3, váže, pravá 3, levá Mírná, přes horizont. Pravá 6. Přes horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda, levá 3, dlouhá, 120. Pravá 4, Nezeš, dlouhá. Levá 5. Bacha, levá 3, dlouhá. Pravá 5, 100. Levá Mírná, přes horizont, drž se uprostřed, brzda, pravá 4, zúží, 200. Pravá 4, klame, do, brzda, levá 3, Nezeš, 100. Levá 3, dlouhá, Nezeš. Levá Mírná, drž se vlevo, 160. Bacha, pravá 3, hodně krátká, levá Mírná, bacha. Pravá Mírná, do, ostrá brzda, pravá 2, do. Levá Mírná, utáhne, do, levá 5, utáhne 4. Levá 5, za, plnej, 120. Most, 120. Přes horizont, drž se uprostřed, 400. Levá 6, 100. Pravá 6, 800. Bojím se, ty vole, mám tam 6, ale bojím se. Kope, pravá 6, kope, 100. Přes horizont, drž se uprostřed, levá 6. Do, ostrá brzda, levá 3, do, pravá 6, přes horizont, drž se uprostřed, levá 5, bacha, do, levá 4, plnej, do cíle, 160, pravá 5, 120. Počkej, do cíle nebo kam? Přes horizont, drž se uprostřed, pravá 6, hodně krátká, pravá Mírná, levá 5. Za cílem, dobrý. Já neudržel jsem to 5. Aha, jakože plnej do cíle, já už jsem to chápal, jakože už mám cíl. No, teď jsem se, zrovna jsem se rozjel a on je konec, že jo? Trénink s VRC na sněhu se bude hodit. My pojedeme něco na sněhu potom s VRCčkem. Je tam něco? Jo, piknik má VRCčko na sněhu. Voldo, já to čtu, ale tam už je toho tolik, že prostě jedna informace, která se tady zařadí, tak prostě z druhé strany se zase vyřadí už. Já si pamatuju hlavní šampík, jo. No, to je to důležitý. A pak prostě to okolo, to už je vedlejší. No tak nakonec krásný průběžný 14. místo se 26 lidí, kteří to dojeli. No, to docela jde. Oproti tomu minulému fast foodu je to rozhodně pokrok, takže beru to pozitivně. A navíc, jo, když tady koukám, tak ta konkurence opravdu stoupá, jako neskutečně.